Dobrý den, dámy a pánové, dobré ráno. Chtěl bych vás přivítat na první studentské obchodní snídani, která je konaná v Brně v hotelu Barcelona na Schillingrově náměstí. Jsme tu proto, abychom studentům vybraných škol dopřáli praxi z oboru podnikání a networkingu nebo marketingu a aby byli připraveni pro svůj budoucí profesní život. Jmenuji se Jan Zimovčák a dnešní snídaní vás budu provázet v roli moderátora. Jako pomocníky tady mám Vladislava Klusku, který vás vítal u dveří, čili je to můj pomocník, co se týče kontaktu s lidmi. Potom tady mám experta na referenční ústřižky Rudo Mravčáka. Budem hovoriť po slovensky, keďže som Slovák. Dúfam, že vám to nevadí. Referenčné ústřižky slúžia na to, aby sa dokázala mapovať efektivita klubu. Predstavím vám prvé tri položky. Reference alebo doporučenie slúži na to, ak v prípade, že poznáte niekoho, koho by ste nám mohli doporučiť, nejakého solidného dodávateľa, že niekto ponúka služby a vy poznáte niekoho, kto by to potreboval, tak ho môžete doporučiť a tým pádom dokážete vlastne zefektívniť tento klub. Meeting jeden na jednoho slúži na to, aby sa ľudia, ktorí vás zaujímu alebo ktorí chcete bližšie spoznať, tak sa spolu stretnete na káve a nie je to myslené ako suverénne len business meeting. Je to tiež o to. Tak, dobrý den, dámy a pánové, jmenuji se Honza Zimovčák a zde zastupuji firmu Profi Prodej Martina Gajdoše. Chtěl bych se vás zeptat, kdo z vás umí uvařit vajíčka? Zvedněte ruku, prosím. Výborně. A kdo z vás rozumí tomu, jak se vede firma stejně tak, jak rozumí vaření vajíček? Zvedněte ruku, prosím. Ano, Martine, děkuji. Je to naše práce. Bohužel vás nenaučíme, jak vařit vajíčka, to asi všichni umíte, ale naučíme vás, jak vést firmu, abyste dosáhli vašich cílů a byli jste úspěšní a zvýšili tak svůj obrat. Zní to hezky, že? A opravdu to funguje, máme měřitelné výsledky. A tak proto neváhejte a kontaktujte mě. Když tak vizitkář tady koluje, můžete najít moji vizitku. Tak a momentálně hledáme asistentku. Telefonní asistentku, která by se starala o styk se zákazníky. Měla by být nezlomná, spolehlivá a měla by umět pracovat s počítačem. Jan Zimovčák, Profi Prodej Martina Gajdoše. Dobrý den, mé jméno je Vladislav Kluska a zde zastupuji společnost Kurzor, která se zabývá tvorbou a vylepšováním webů. Jeden příklad za všechny. Nedávno jsme se zabývali s webem mojechaty.cz, kdy se nám průměrně podařilo zvýšit tržby o 120% a v některých měsících až o 500%. Takže pokud vy například nejste si jistí se svou vlastní webovou prezentací nebo znáte někoho, kdo ji nemá úplně ideální, nebojte se nám ozvat, podíváme se na to a určitě vám s tím pomůžeme. Koho hledáme? Určitě programátory, ale ty tady zde asi nenajdeme, takže jak jsem říkal, už nějaké firmy, které si nejsou jistý se svým webem, nebo pokud vy znáte někoho, kdo nemá zrovna úžasný. Děkuji, Vladislav Kluska, Kurzor. Děkujeme. Tak, milé dámy, milí pánové, víte, proč neříkáme vážené dámy, milí pánové? Jelikož váha a věk se už nesděluje. Víte také, že do e-mailu nikdy nepíšeme dobrý den, e-mail vždy začíná oslovením. Víte, co budete dělat, když vám na rautu na obchodní snídani spadne chlebíček na zem? Ano, kopneme ho pod stůl. A nebo také to, že přesnosti výsadou králů, obchodních podnikatelů a úředníků z finančního oboru. Tohle všechno a ještě mnohem více se naučíte na našich nevšedních kurzech Akademie nevšedního vzdělávání. A kohože to vlastně hledáme? Hledáme všechny vzděláníchtivé firmy, které chtějí zdokonalovat své zaměstnance. A také hledáme módní studio na začátek našich akcí. Dále hledáme produkční agenturu na jejich průběh a uklidovou firmu na jejich závěr. Také by se nám hodil nějaký hotelový salonek na jedno použití. Mé jméno je Michaela Střelcová, nevšední koordinátorka kurzu. Děkuji za pozornost. Dobré ráno, jmenuji se Helena Chudová a zastupuji firmu Classico Trade. Chcete se dostat do víru Las Vegas a zjistit, jaké to je stát se milionářem, anebo jaké to je přijít o vše? S námi můžete, ovšem ne se skutečnými penězmi.
Naším cílem je bavit se a o to se u nás postarají naši špičkoví krupěři, kteří spolupracovali i s hollywoodskými hvězdami. Naše kasíno je mobilní, což znamená, že my přejdeme za vámi a proměníme váš večírek v jedinečnou událost. Je to ideální příležitost pro firemní večírky pro team building. Našimi největšími výhodami jsou mnoholeté zkušenosti a fungování v rámci Evropské unie, tedy mimo Českou republiku. Hledáme skupiny lidí, eventové agentury nebo po případě i charitativní společnosti. Podrobnosti ráda vysvětlím osobně. Děkuji za pozornost. Helena Chudová, Classico Trade. Vážené dámy, vážení pánové, přeji vám všem krásné ráno. Jmenuji se Eva Měklíková a zastupuji zde advokátní kancelář paní magistry Wernerové. Tato advokátní kancelář vám může poskytnout právní poradenství, může vám pomoci při sepisování listin a právních listin a smluv, také vás může zastoupit při soudních jednáních. Paní magistra Wernerová může čerpat z bohaté praxe, kterou nazbírala díky spolupráci s neziskovou organizací Persefona. Tato nezisková organizace se zabývá pomocí které se staly oběťmi znásilnění nebo pohlavního zneužití. Koho hledáme? Hledáme případné klienty nebo kteří mají problémy v životě a v neposlední řadě hledáme ty, kteří potřebují nějak pomoct. Eva Měklíková, advokátní kancelář magistry Wernerové. Jelikož nepíšu e-mail, tak začnu oslovením. Pěkné ráno, vážení pánové a vážené dámy. Mé jméno je Radka Suchňová a zastupuji zde firmu František Burda. Naše firma se zabývá návrhy grafikou webových stránek. Dále vytváříme návrhy logotypů i tvorbu tiskovin. Navrhneme kompletní styl vaší společnosti. Při styku se zákazníky preferujeme osobní kontakt a velice pečlivě dbáme na výslednou práci. Naším zákazníkem se může stát osoba nebo firma, která hledá výbornou grafickou práci za cenu, kterou si může dovolit a zároveň očekává soulad estetičná a funkčnosti. Dnešním dnem poptáváme začínající a neskušené grafiky, nejlépe však grafičky, studenty či absolventy, kteří mají zkušenost s tvorbou tiskovin, dále potom typologie. Jestli se cítíte na to patřit do jedné ze skupin lidí, které hledáme, nebo si myslíte, že jste neskušená, potenciálně dobrá grafička, neváhejte a kontaktujte nás, protože si řídíme heslem, že kvalita je vizitkou firmy. Děkuji za pozornost. Takže dobrý den, mé jméno je Patrik Holoubek, zastupuji zde firmu První úklidová. Baví vás uklízení? Mě teda určitě ne, nejsem zrovna moc velkým fanouškem tohoto sportu. A proto bych rád všem nabídl úklid, ať jste firma, vlastníte halu, nebo uklízíte neradi doma, tak vám nabízím služby naší firmy. Naše firma je pojištěná, takže v případě poškození nějakého vašeho majetku bude všechno zaplaceno z pojištění a naše speciální a kvalitní služby jsou tu pro všechny dostupné. Děkuji, Holoubek. Dobrý den, jmenuji se Kamila Manová a dnes zde zastupuji firmu Mahdal a Schmid. Firma Mahdal a Schmid se zaměřuje především na pánskou módu. Vzhled, především váš oděv tvoří až 80% dojmu z vás. Stylisté z firmy Mahdal a Schmid se zaměří na váš výborný komplexní dojem, který vám bude rozhodně slušet. Dále pak špičkové švadleny vám uší z kvalitních materiálů vámi vybraný oděv, který vám bude ušit přímo na míru. Avšak prioritou firmy Mahdal a Schmid je zdůraznění individuality každého zákazníka. To je realizováno prostřednictvím detailu, jako jsou například různé zajímavé knoflíčky, tvary manžet a tak dále, různé speciální aplikace. Takže pokud chcete navýšit estetický dojem z vaší osoby na maximum, neváhejte kontaktovat a navštívit salon Mahdal a Schmid. Hledáme lidi se zájmem o módu a samozřejmě stále a věrné zákazníky. Děkuji.
Mahdal Šmíd. Dobrý den, mé jméno je Petr Klouček a zastupuji tady firmu Rounly, neboli Servis na klik. Čím se naše firma zabývá? Naše firma se zabývá online opravou počítačů. Asi každý známe v dnešní době počítače, všichni máme doma, využíváme je 15 hodin denně. Vlastně většina z nás si nedovede představit život bez počítače. Ale součástí počítače je taky, že se jí poláme, přestane fungovat, špatně funguje, jsou tam viry a podobné věci. Naše firma se zabývá opravou počítače online. Co to znamená pro vás, pro zákazníky? Nemusíte chodit někam do nějaké opravny počítačů, nemusíte si volat nějakého technika přímo do domu a utrácet za něj peníze. Jen si zavoláte nebo přihlásíte se na naši internetovou stránku, řeknete nám váš problém a my se už postaráme o váš problém během pár hodin. Naše firma šetří čas a jsme přístupní 15 hodin každý den. Hledáme především nové zákazníky z řad běžných uživatelů a menších firm. Děkuji vám za pozornost. Dobrý den všem. Jmenuji se Lucie Křížová a zastupuji zde firmu Copygroup. Proč si vybrat naši firmu? Naše firma je jediná, která dodává kopírky zadarmo. Vám pouze jednou za měsíc pošleme fakturu, kde je vše zaúčtované do ceny jedné kopie, to znamená veškeré náklady. Nemusíte se o nic starat. Proč nemít vlastně hodně muziky za málo peněz? Momentálně potkáváme někoho, kdo nechce celý život strávit sháněním kopírek, ale kdo si chce užívat svého podnikání a svého života. Děkuji za pozornost, Lucie Křížová. Vážené dámy, vážení pánové, v prvé řadě mi dovolte poděkovat organizátorům tohoto projektu za možnost zúčastnit se. Jmenuji se Michal Vavřich. Chtěl bych vám zde prezentovat nevšední firmu Double H Agency, jejímž specializací je organizování meetingů, akcí a všemožných společenských akcí kdejakého typu. Co je největší výhodou této firmy, je její nevšední uchopení a pochopení smyslu akce a jejího konání. Tato firma koná pro jednoho až několik tisíc lidí a vždy se setkáte s individuálním přístupem šitého přímo na míru. Pokud tedy chcete, aby vám pod stromečkem zanotovala Lucie Bílá, nebo pokud chcete zlepšit vztahy vaší firmy, firma Double H Agency je pro vás tím správným partnerem. A koho poptáváme? Poptáváme ředitele, manažery různých firm a firmy, které se specializují na školení a vzdělávání v rámci navázání spolupráce. Děkuji za pozornost. Michal Vavřich, Double H Agency. Takže dobré ráno, dámy a páni. Ja som tu dnes premenom firmy, ktorá sa orientuje v projekte Private Equity. Private Equity znamená, že súkromní investori investujú do firiem, ktoré majú za sebou úspešnú minulosť a sú bez dlhov a ktoré vám zaručujú vysoké výnosy. Jedná sa o podobný projekt, ako je televízny program DND, kde súkromný kapitál sa investuje do firiem. Takéto možnosti boli doteraz ponúkané len veľmi bohatým ľuďom alebo inštitúciám. My sme odlišní práve preto, že to ponúkame i bežným ľuďom, teda strednej vrstve. Pokiaľ chcete mať svoje peniaze zabezpečené v majetku, chcete sa vyhnúť zmetkom alebo strastiam, ktoré vás môžu stretnúť na finančných trhoch a chcete mať vysoké výnosy, sme správna firma pre vás. Vydelávame díky vám, ne na vás. Ľudom Hravčák, Private Equity. Takže jak můžeme zkvalitnit náš biznis, náš život a zlepšit, zjednodušit? Jde to jednoduše, jde to pomocí networkingu. Můžu poprosit? Co je to networking? Networking je budování a udržování kontaktů a sítí, které jsou nám navzájem prospěšné. Tak, jak pečovat o své kontakty? O své kontakty by každý z nás měl určitě pečovat. Jedno z nejdůležitějších věcí při upečování o kontakty je ochota pomoci na obou stranách. Pro ty, kteří nemají tolik volného času a nemůžou se takhle zvídat se svými známými a musí bohužel chodit do práce a podnikat, tak tu máme obchodní kluby. O obchodních klubech koluje velice mnoho mýtů, které bych rád objasnil nebo vyvrátil. Takže prvním mýtusem je, že v obchodních klubech
chce každý jenom prodávat. To vůbec není pravda, obchodní kluby nejsou zaměřený vyloženě na přímý prodej. V obchodních klubech jde právě o to, aby člověk rozhodil takové pomyslné sítě, do kterých právě lapí kontakty a může být přínosný. V mém podnikání to nebude fungovat, je další mýtus, který také není pravdivý, protože networking funguje prakticky všude, kde jsou potřeba klienti a kde je potřeba nějaká pomoc. Dalším velkým mýtem ohledně networkingu je, že je to velice drahé, být součástí obchodních klubů, což také není pravda, protože nakolik si třeba vážíte takovou špatnou zkušenost. Když máte nějakého špatného kolegu, špatný kontakt, špatného doktora, tak člověk si asi radši třeba právě za to své zdraví zaplatí. Teď se dostáváme k mému nejoblíbenějšímu bodu z celé snídaně, což je networkingová přestávka. Je to vina dámskou, ale oni se tady zaměřují na to pánskou, jo? Takže když tam přijdete, tak tam uvidíte prostě ty saka, obleky a všechno, ale co se týče té dámské, tak oni tam nemají jako klasickou konfekci, že byste... Tak ještě jednou dobrý den, dámy a pánové. Mé jméno je Radka Suchňová a ráda bych vám řekla pár bodů k naší SOS. Ráda bych stručně teda, jak už jsem řekla, přiblížila organizaci projektu, dále představila členy poroty a čestné hosty. Úplně na začátek bych chtěla zmínit pořadatele projektu Studentské snídaně, což je Gymnázium Globe, které vystavilo projektové pověření, dále zajistilo projekt finančně a také personálně. Potom Střední školu knih, která také zajistila personální zajištění, finanční zajištění a organizaci projektu. Nejdůležitějším pořadatelem projektu Studentské obchodní snídaně je Business for Breakfast, který nad celým projektem drží ideovou garanci. Dále se projektu účastní personálně, organizačně a hlavně i finančně. Soutěž 3 škol, která probíhá dnes v těchto prostorech, bude vyhodnocovat v závěru dnešní snídaně 3členná porota, která sedí v čele stolu. Předsedkyní poroty je paní Kamila Zárichtová, ředitelka B4B v České republice. Dalšími členy jsou pan Martin Gajdoš a pan Marek Spurný. Oba pánové působí v profesním životě jako dlouholetí kouči osobního i firemního růstu. Já zde mám referenční ústřížek pro Františka Burdu. Meeting na jedno se rád setkala nějaká grafika. Určitě mě zajímá, mě třeba pro kurzor, když spolupracuje. A potom referenční ústřížek pro paní Kamilu Zárichtovou, protože vyjádřila zájem o práci Františka Burdy. Tak a já tady mám meeting jeden na jednoho s prosbou na slečnou z Akademie nevšedního vzdělávání. A druhý referenční ústřížek, jedná se o potenciálního zákazníka pro první úklidovou službu, firmu ve spolupráci s Classico Trade. Napadla mě možnost úklidu prostor po skončení společenských akcí ve stylu Las Vegas. Já bych chtěl poděkovat Rudovi, samozřejmě tak i vám. Můžu označit naši snídani za velice plodnou, co se aspoň referenčních ústřížků týče. Děkuji. A teď už snad bych předal slovo porotě. Tak, děkuji za slovo. My se velmi těšíme na naše půlhodinové vystoupení. Říkali jsme si, ano, půl hodiny bude. Říkali jsme si tady s Martinem Gajdušem, že bychom vám nejradši dali všem 30 bodů. Jak jistě víte, můžete každý získat až 30 bodů, protože jste byli úžasní. Ja by som rád povedal jednu vec k vám všetkým. Ja tu nebudem hovoriť o každého jedného z vás, ale Kamila už to troška načala. Ja by som chcel oceniť snahu a chuť každého z vás sa do toho pustiť, pretože sedieť tu pred touto spustou ľudí a vedieť predstaviť svoju firmu, vedieť zaujať to publikum, byť okrem toho ešte vtipný,
a nebyť nervózny, to si myslím, že to je umenie, z ktorého by sme sa všetci tu mohli poučiť, aj tí, ktorí podnikáme už niekoľko rokov. Takže vám za to fakt ďakujem a nebudem to hovoriť u každého jedného z vás, preto to hovorím vám všetkým. Dobre? A k pánovi Kluskovi len jednu vec. Jeho argumentácia, čo sa týka kurzoru, sa mi páčila, pretože vedel, čo tá firma robí. Jediné, čo by som mu poradil, je, aby komunikoval k ľuďom. Aby nehovoril do stolu, aby nehovoril do zdí, ale aby si uvedomil, že tu sedia ľudia, že tu sedia podnikatelia a týchto má zaujať. To znamená, viac hovorte k ním, nič viac k tomu hovoriť nebudem. Protože se zabývám i genderovými otázkami, tak bych chtěl vyvážit to, co řekl můj kolega. Atraktivní blondýna může být někdy na někoho až moc, že? Ale viděl jsem tady skutečně tu pečlivou vedoucí ruku pana Martinka, protože příprava jeho reprezentantky byla skvělá. Opravdu tady jsem viděl harmonii obsahu a formy. Mně se teda po profesionální stránce líbilo, že Helena zmínila výhody. Jo, výhody té firmy. Prostě řekla, no a tou výhodou, proč zrovna se vybrat nás, prostě to tam bylo. Takže jsme mohli si to dobře poslechnout a proč vlastně si vybrat na nějakou akci zrovna vaše kasíno. Prostě jste se dobře prezentovala. A keď mám hodnotiť vašu istotu, no, ako ste to komunikovala, no, bolo vidieť, že ste sa troška stratila. A keď ste stratila tú niť, tak má človek okno. Že? Žiadnu inú radu vám nedám, ale toto je vec, ktorá sa dá vyložene nadrilovať. Tak Radka Suchyňová zastupuje Františka Burdu. Tak já se možná ujmu slova. Mně se moc líbilo v příspěvkové části, jak se rozdávaly referenční ústřižky. Tam jsem si všimla toho nápadu. A napadlo mě, že by se vám mohlo hodit tohle, napadlo vás prostě spojení. A to je úžasný. Když máte kreativitu, když vás něco napadne, dokážete to ostatním říct a dokážete jim to ještě prodat. Jediná vec, ktorá mňa tam troška znepokojila ako človeka je, keď Patrik povedal, že on nemá rád úklid. Ja by som si teda, keby som nepoznal tú firmu, ja by som si neobjednal službu niekoho, kto nemá rád to, čo robí. Já jsem tady velmi vysoko, Kamilo, u vás hodnotil obsahovou strukturu té prezentace. Téměř nejvyšší známkou, protože tam jsem naprosto jasně věděl a přiznám se, představila jste mi společnost, kterou jsem předtím neznal a vy jste mi v 60 vteřinách perfektně představila. Navíc u vás jsem vnímal velikou harmonii, image prezentátora se společností a tématem, které prezentuju. Nastal nám tady souboj, ano. Máme dva kandidáty o první místo. Máte nějaký tip, kdo to bude? Můžete říct i sebe? Ne, nemáte? Dobře. Takže o první místo si nyní bude muset zahrát, ano, slečna, je to slečna, Michaela Střelcová, velký potlesk pro Michaelu. A bude hrát s Honzou Zimovčákem. No, protože jsme tuhle situaci vůbec neočekávali, tak jsme si pro vás vymysleli speciální hru. Teď ji budete muset zahrát. Prečo tá firma robí to, čo robí? Takže si vyberte, kto pôjde prvý, ale predpokladám, že asi dáme prednosť slečne. Dáma má přednost. Tak protože dělá to, co všichni, ale dělá to jinak, dělá to nevšedně, takže ty lidi v podstatě zaujme něčím, co všichni znají, ale zábavnější formou a ti lidé se budou při tom vzdělávání bavit, nebudou tam vyloženě sedět jak někde ve škole, koukat na učitele nebo na toho instruktora, co říká tu prezentaci, co je tomu učí, budou se bavit od začátku do konce. Výborně. Tak a teď má prostor Honza. Já vím, jak Martin se dostal k této práci, protože jsme spolu úzce spolupracovali. Vím, že vedl firmu, úspěšnou firmu a dostával se do prostředí podnikatelů
a vlastně střetával se s problémem komunikace, networkingu, efektivnosti práce, kompetentnosti jednotlivých lidí a tak se rozhodl, že bude pomáhat těm jednotlivým společnostem, aby byli schopni se prodat, protože mnohdy je dobrý nápad, ale je špatná prezentace. Proto často slýcháváme ve škole, nebo ve škole ani tak ne, ale od Martina jsem slyšel, že není důležité, co říkáte, ale jak to říkáte. Proto Martin přešel na tuto živnost, nebo k této práci, aby právě pomohl manažerům, obchodníkům, majitelům firem, vám, nám všem, abychom dokázali prezentovat co nejúspěšněji to, co my právě chceme. A právě, jak bylo zmíněno, tak Martin má měřitelné výsledky, dostáváme se 150% dokonce, takže nebudu říkat 500%, na to jsou tady jiní makři, ale já si myslím, že by to tak mohlo být vše. Děkujeme. My se rychle poradíme. Takže my máme jasno, porota má jasno a já bych teď velmi ráda pro vyhlášení výsledků naší soutěže. To řekneme třetího za chvilku. Pozvala za námi paní Libuši Bartkovou, ředitelku gymnázia Glow. Pojďte prosím za námi, tady ke stoličku sem. A pana Richarda Jurečku, ředitele. Tohle jsou ti nejdůležitější lidé dnešního večera, ale dnešní snídaně, kteří vám přidají ty ceny. A začneme od 3. místa, takže velké napětí. A 3. místo si dnes právem zasloužil pan Michal Vavřich. Michale, pojďte tam. Děkujeme vám. Na druhém místě se umístila paní slečna Michaela Střelcová. Michal, velká gratulace. Byla jste fantastická a máte od nás malý dárek, něco chytrého pro Akademii vzdělávání, pro vás chytrý telefon. Děkuji. První místo dnes, já si myslím, že určitě právem získal Jan Zimovčák. Honzo, pojďte za námi. Moc vám blahopřeju, byl jste opravdu skvělý, nejenom v 60 vteřinách, ale i jako moderátor, úžasné. Děkujeme. A porota, nebo tady předsedové vám předají dárek. A vítězem online části naší studentské obchodní snídaně se stala Střední odborná škola a Střední odborné učiliště Dvořákova Znojmo. Wow.